přivohráme, když to znáte ho vůbec. Tomáš Pěkný. Tomáš Pěkný. Radouš. Lubor Švárc. Já a Moravský. Je, co komuňko se tak říkáš, co už jsi sám, jo? Můžu si tě vypisit. Do rodinného alba. Pro Helenku, víš? No právě. Děkuju. Jak se máme ve středu? Tak jsme na tenisu ráno přines, když už jo, francouzské alijovka, tak jsme vťukli. A oni vymysleli a postavili v Drážďanech jednu překrásnou skleněnou fabriku, kde se vyráběli Tak se nepřijdu, musím říct nic, protože